Vašku, proč má ta velryba zavázanou hlavu? Protože jí bolí zub. To není možný. Máma říká, že každý prima mužský už je dávno vdanej. To se musí umět hledat. No jako moje máma. To já si vzal jen kravatu, představil jsem se jako ministr, měli jsme řízky, plzeňský pivo a už jsme kamarádi. A já až budu velký, taky budu rozvážet mlíko. Já budu taky po tátovi. Horolezec. Tak kde pak je ten můj hodný chlapeček? Ba! Co to je? To je pes. Co jsi mi slíbil, že necháš všechny cizí psy na pokoji? To není cizí pes. To je Arnošt. Umí vyklepat prachovku. Příští neděli mám volno. Půjdeme do kina na Finéze. Chceš? Nebo si pozveš Standu a můžete si hrát s autodráhou, Standa teď nemůže. On teďka jezdí s tím tátou z mlíkárny do Říčan. Má králíky. A taky novýho dědu. Mami, já bych chtěl taky dědu. Aspoň jednoho. Radši mi řekni, kde jsi včera roztrhal kalhoty. Já jsem stopoval. Zase psa? Ne, učitele tělocviku. No, Vašku. Jsem detektiv Kolombo. Není ženatej. Víš co, Kolombo, já ti dám vážně pár pohlavků. To bych vydržel. Hlavně, když budeme tři. Všichni jedou nahoře. Všichni kluci mají tátu, jenom já nemám ani psa. Prosím, soudružko, učitelku, já dneska nemůžu. Já musím vařit večeři. Vašku, nešašku, už ať si v lavici. Vrchol Džomolung mi svítil v pozdním slunci rudým zlatem. Všechno strádání, všechny oběti byly marné. 300 metrů pod vrcholem stojí horolezci Mallory a Irwin poražení. Před nimi se tyčí vrcholová pyramida, tak strmá, že ji člověk nedokáže zdolat. Jako hnivivé zařvání sněžných duchů mohutná ledová lavina s rachotem dopadá na ledovec. Bohyně matka trestá opovážlivce, kteří se chtěli přiblížit k jejímu trůnu. Pak nastalo strašlivé ticho. Ježiši Maria, jdi od toho, prosím tě. Pojď, pejsánku, pojď. Nic se neboj. To je moje maminka. Oh. Okamžitě pošli to tady pryč. No, mami, a co já? Vašku, z terasy se nehneš, dokud nepřijdu. No jasně. Pitomá, já bejt tvým tátou, tak tě seřežu, že si týden nesedneš. Tak, vem si liže. A máš. Haló, pane, jste ženatej? Mame, maminko. Já chci do baru, aspoň na zmrzlinu. Koukej, ty máš dneska spoustu hříchů a já mám objednané mezi město. Horská služba rychle. Ne. Má službu na sjezdovce. Jú, zachránili jsme jí rolbičku. Ahoj.
roztrhnu na 7 malých kousků. Co se hrneš do zatápění, ty? Já jsem ti chtěl udělat topinky. Už to chytlo. Na mě se můžeš spolehnout. Ty na mě taky. Já ti to udělám vojnu jak zem. Spousta lidí si myslí, že každý horolezec je vlastně cvok. To já jsem. No, to vidím. Sypeš si do čaje sůl. Raz a dva, raz a dva, raz a dva. Koukej, jaký jsem švadlená. Co to děláš? To, co jsme se domluvili, viď? Jo, ale to líbání si vymyslel Luboš sám. Odjíždím za měsíc do Alp. Předtím budu pár dnů v Praze. Tak do té doby si rozmyslí datum. Jaké datum? Když ty jsi mi vystrojila pohřeb, já ti vystrojím svatbu. No počkej, jak koho si budu brát? No přece mě. Řekni mi to. Já tě prosím. Řekni, že je můj. Prosím tě, nedělej ze sebe blázna. Doufala jsem, že už tě do smrti neuvidím. Jestli mi dneska někdo stojí v cestě, tak ho strčím do pytle a hodím do řeky. Kam jsi tak letěl? Na nádraží. Dneska přijede Luboš. Jaký Luboš? Můj tatínek. Náhradník. Tak si máma přece jen někoho našla? Ne, já si ho našel sám. Napsal mu 9 dopisů. No jaký je? Velký. Náčelník horské služby.